Po delší době se na českém trhu objevuje nová, slušně vybavená Nokia. Nedávno představený model 7.2 cílí na konzervativní uživatele a přináší tradiční benefit v podobě skvělého prostředí. Navrch má však velkou paměť a trojici zadních fotoaparátů. Bude to však stačit na obhajobu téměř 9000 ceny? Dnešní doba přeje různým pestrobarevným kombinacím a gradientním odstínům srdce konzervativce, aby pohledalo zdánlivě obyčejně vypadající telefon. Jedním takovým mezi novými je Nokia 7.2, která se nabízí v černém provedení. Na první pohled jde spíše o šedou myš, na ten druhý však o telefon s detailním vzhledem, kde za každou částí stál promyšlený tah. Kovové boky jsou decentně zaoblené a matné. Překvapení se koná na zadní straně, která je rovněž celá matná. Vše tak působí originálně a současně i prakticky, neboť na zádech téměř neulpívají otisky prstů. Pakliže nejste vyznavačem extravagance, dříve nebo později vás vzhled Nokia 7.2 dostane. Na druhou stranu však jen vzpomínám na ještě povedenější vzhled 2 roky staré Nokia 7, která ji dnes zaujme. Škoda, že se její výrobce alespoň chvíli nedržel. Do ruky padne Nokia 7.2 docela dobře, důvodem jest ono zmíněné zaoblení. Matná záda jsou ale bohužel nepříjemně kluská a několikrát se mi stalo, že telefon v dlani podklouznul. O jistém držení se tak uživatel může nechat jen zdát a vše vyřeší až případné ochranné pouzdro. Od výrobce nicméně žádné nedostanete. Pouzdro by také vyřešilo nepříjemnost v podobě vystupujícího modulu fotoaparátů. Ten zdánlivě připomíná zadní strany některých Motorola a pokud se Nokia chtěla inspirovat, mohla rozhodně něčím jiným. Při položení se telefon totiž nepříjemně kývá. Rozmístění prvků po obvodu telefonu je klasické, nechybí všechny standardní konektory a na pravém boku i nezbytná tlačítka, která se pohodlně tisknou. U odemykací klávesy se zastavme. Dokáže totiž blikat a snadno vás tak upozorní na zmeškané události. Levý bok je místem klávesy pro vstup ke Google asistentu a nachází zde také šuplíček pro SIM karty a paměťovku. Zbývá zmínit čtečku otisků prstů. Ta je konvenční na zadní straně a funguje naprosto ukázkově. Telefon je po vzoru starších Nokia robustní a ke kvalitě konstrukčního zpracování tudíž nemáme závažnějších výtek. Zapomenout však musíte na jakoukoliv zvýšenou odolnost, což je malinko škoda. V této cenové hladině by však šlo o výjimečnou vzácnost. Displej Nokia 7.2 je zcela poplatný střední třídě. Jde o solidní IPS panel s 6,3-palcovou úhlopříčkou a Full HD plus rozlišením. Potěší dobře fungující automatická regulace jasu i vynikající čitelnost z úhlů. Špatné to není ani na sluníčku. V nastavení lze zapnout ambientní režim, kdy se displej na okamžik částečně rozsvítí při příchozím oznámení. Dojem z displeje může mírně kazit kapkovitý výřez v horní části, který nelze skrýt. Hlasitý reproduktor nacházíme na spodní hraně a dobře poslouží pro vyzvánění, které nepřeslechnete. Na aktivní poslech hudby se však moc nehodí. Na telefonu se nachází 3,5 mm jack a nic vám tak nebrání připojit si vlastní sluchátka. To mimochodem doporučuji spíše než ta dodávaná od Nokia. Na první pohled působí neskutečně lacině, jakožto pecky nepříliš dobře drží v uších a o kvalitní reprodukci si také můžeme nechat pouze zdát. V celku slušně na tom Nokia bývají s výdrží. Model 7.2 má baterii s kapacitou 3500 mAh a bez obtíží se lze dostat na dvoudenní výdrž. Jako vždy však platí, že intenzivnější využívání náročnější aplikace dokáže výdrž zásadně zkrátit. Nabití dodávanou nabíječkou zabere přibližně hodinu a půl. Tentokrát máme na českém trhu štěstí a Nokia nám poslala vůbec nejlepší variantu modelu 7.2. Přesto to není zrovna oslnivé. Nasazen je totiž starší procesor Snapdragon 660 a částečně to zachraňuje pouze 6 GB operační paměť. Výkon je přesto dostatečný a omezovat vás telefon nebude ani u náročnějších her. Ze 128 GB interní paměti zbývá zhruba 110 GB pro uživatelská data a nechybí možnost prostor rozšířit paměťovou kartou. Hardware velmi pohodlně stačí na to, aby rozpohybovalo prostředí čistého Androidu 9.0 Pie, který bude zanedlouho aktualizován na verzi 10. Vše jde jako po másle díky zařazení do programu Android One, což zaručuje pravidelné a dlouhotrvající aktualizace. Optimalizace se Nokia již tradičně povedla, na nic se nečeká, v tomto ohledu patří novinka mezi nejlepší ve střední třídě. Do
Doposud vypadá Nokia 7.2 vcelku klasicky, nijak nevybočuje a vše odvádí tak, jak se od ní očekává. Lákadlem ale bude zejména trojice zadních fotoaparátů. Ty se chlubí optikou Carl Zeiss a hlavní snímač má vysoké 48-megapixelové rozlišení se světelností f1.8. Můžete v něm fotit, případně ale rozlišení snížit na 12 megapixelů, díky čemuž mírně vzroste kvalita výsledných snímků s skládáním 4 pixelů do jednoho většího. Kvalita fotografií je rozhodně nadprůměrná, potěší výborná ostrost i barevná věrnost. Sekundární fotoaparát je 8-megapixelový a ultraširokouhlý. Jeho kvalita již není tak oslňující, přesto dokáže především během slunného dne vykouzlit působivé snímky s širokým záběrem. Poslední 5-megapixelový fotoaparát je zde již pouze nápomocen při práci s hloubkou ostrosti a tedy portrétního režimu. Výsledky jsou opět vcelku slušné. Zbývá doplnit čelní fotoaparát s 20-megapixely, který je dostatečně kvalitní na to, abyste se mohli chlubit svými selfie momentkami. Nezapomeneme ani na záznam videa, který je možný maximálně ve 4K rozlišení se 30 snímky za vteřinu. Bohužel ani snížení rozlišení vám nepřinese možnost zaznamenávat videa v 60 snímkách za vteřinu. Výsledky jsou poměrně slušné a poplatné střední třídě. Od Nokia se již dříve očekávalo, že stvoří solidní telefon se všemi důležitými funkcemi, který bude fungovat a důstojně sloužit svému majiteli. Tento pohled na značku přetrvává do dnešních dní a rádi shledáváme, že se to novému výrobci daří téměř beze zbytku plnit. Nokia 7.2 má slušný displej, poctivou konstrukci, dostatečný hardware a kvalitní fotoaparáty. Líbí se nám především perfektní prostředí. Kritiku bychom mohli adresovat na kluská záda zařízení, případně na postarší procesor. Za cenu necelých 9000 Kč Nokia 7.2 může obstát, avšak boj s nemalou konkurencí samozřejmě čeká. Zatápět jí totiž bude třeba Xiaomi Mi 9 SE s modernějším procesorem či čtečkou otisků prstů přímo v displeji. Má sice slabší baterii, ale je téměř o 1000 Kč levnější. Mnohem vyšší výkon pro vás bude mít Honor 20, který se tak stane při jen nepatrně vyšší ceně zřejmě největším konkurentem. Rozhodovat bude i design, kdy je Honor zastáncem lesklých barev. O něco levnější než Nokia je populární Huawei P30 Lite, který má však slabší hardware a lákat bude zejména na svůj originálnější vzhled.